Taky už tě nebaví hrát 2K online s randomákama? Chceš si najít parťáky na hraní NBAka, sdílet tipy a triky nebo si jen pokecat o basketu? Tak se přidej na Discord do 2K.cz.sk. 2K.cz.sk je největší československá komunita pro všechny hráče 2K a milovníky basketu. Můžeš tam najít spoluhráče na hraní, pokecat si o novinkách v NBA a nebo se třeba poradit s profíky 2K. Součástí této super komunity nejsem jenom já, ale dokonce i kluci z české 2K reprezentace, a to už je co říct. Tak na co čekáš? Klikni na odkaz v popisku pod videem a staň se součástí 2K.cz.sk. Společně si užijeme spoustu zábavy a třeba se objevíš i v některém z mých videí. Klasika, vole. Hej, coast to coast. Coast to coast. And one. Huhu! Nice. Nádhera. Lvečku. Jasný, vole, goaltending, vypadni, dík za body. Mám. Ty vole, týpek chce jít v autu, brácho, ještě není poločas. Nice. Tak je to jednoduchý, vole. Imre, boj! No, vidíš to. Nádhera. Jsem tam. Nádhera. Ne. No, sir. Nahoru. Jde tam, hezky. Nevadí. Jo, vidím tě, krásně. Nádhera, ty vole. Tak to jsem nečekal, že přihraje upřímně. No, sir. Chillujem. Oči, dobrá obrana, kluci, vole. Prajer to prostě vystřelí. A já si to rozkočím. Kde tě mám? Ježiši! Crazy. No, sám. Dobrá brána, boys. Tam jdeš. And one. Oh my god. Dobře.
Dobře, hoši! Nepřihraje, dívej. A je dobrý. Ten už odešel pryč, vole, ten už to vzdal. GG.